Chlapi, a dotýkám děkujeme moc krát, přátelé. My už vám tady hrajeme nějakých 15 minut a všimli jsme si, že někteří z nás stále ještě mají zapnuté mobilní telefony, foťáky a kamery. Prosím vás, aby bylo mezi námi jasno a nedocházelo k nějakým komplikacím v průběhu našeho vystoupení a platí to i pro vás, mladí fousatý muži. V žádném případě foťáky, kamery nevypínejte. My už jsme starší parta, nevíme, jestli to není poslední vystoupení a hrozně rádi se fotíme. Takže foťte, co hrdlonáči, a my zazpomínáme na mistra, bez kterého by bezesporu nebyly ani novodobé rockové songy. Mr. John Fogerty, 4 roky práce s Creedence Clearwater Revival a taky jedna zásadní filozofická otázka. Jestli čistě náhodou z vás někdo dnes odpoledne či večer neviděl padat déšť,